Nazdar lidi. Tak jsme tady. Takže čau lidi, vítám vás u novýho endurovlogu z Nového Zélandu a teďka jsme konečně úplně někde jinde. Jsme kousíček od Queenstownu, do kterého jsem přijel včera odpoledne v Christchurch, když jsem to zabalil a přestěhoval jsem se dolů. Tady přede mnou jde Matěj, s kterým už jsme si psali dříve. Právě říkal, až sem pojedu, tak určitě, ať se mu ozvu, že se zajdeme svíst. Matěj jezdí taky úplně na všem možným, hlavně je dobrý i na kole. V Česku závodil. Jsou ty kozí stezky? Jo, klidně. Ale můžem klidně až vejš, ať něco vidíme. Ty vole, já jsem zase na tom neseděl. Úplně klasicky, že jo, moje hláška, abych se mohl vymluvit. Protože mě zase nejde prst na spojku vůbec. Musíme to rozhejbat. Nějaký kozí stezky tadyhle, jo. Konečně nějaký endurko. Pičo. Má takový hodně příčnej zvuk zvláštní. Jo, má, no. Ale hlavně já to nemám zpřevodovaný, víš, na tyhle český pasáže. Já musím... No, teď jsem měl dvojku jako hodně potočenou. A já jedničku toho zase jede moc. Moc hrabu, že jo? Co jo, ale tohle je cestovní, kámo. To je o 30 kg těžší než tohle. Ono tady... Tady je klika těžší, víš, všechno to je jakoby udělané, aby to víc vydrželo, že jo? Protože máš 1000 km na olej. Ty píče, už jsi s krávem, kámo. Začínají být výhledy. Tak, ztroubím. No a tady se prejdáš někam tyho skoro do 2000 metrů nad mořem vyjet. Jinak Mates má to 3PADE XCF. Půlky endurko. Hej, to je hodně šutrovitý. Teda. Jo, kary to. Cože? Jo, pecka, já se zase musím rozhejbat, víš, mi strašně dlouho trvá, než se vždycky rozhejbu. Já jsem úplně jo, jak
hovno vždycky na tom. Tamhle je Queenstown za tím kopcem. Šiš, to jsou zas ty. To je nějaký černý ten písek takovej? Coal pit, protože to je jakoby coal, jakože to je, vole, uhlí. Jo, uhlí, jo? Těžilo nějak uhlí. Aha. Je tam to černý, ten spodek, tam dopadl to ještě jakoby. Je tam nějaký sklad to uhlí. Tady se lidi, vole, jezdějou fakt nejvíc, vole, vyblázit a nejvíc rozbít motorky. No já koukám. Jestli se trošku díváš už. No vidím, vidím, to jsou jako... Já tam dole nikdy nebyl. Aha. Protože jsem jako, nejsem zase tak úplně, vole, na té motorce, vole, dobrý, úplně nevím, co to mám čekat. Jako nemám strach, ale nevím, co to dělá, když pojedu takového kopce. Musíš toho včas vyskočit. Právě, nerad opouštím motorku. No, to já s ní házet umím, ale už mě to taky nebaví. Už jsem kupoval to víko, vole. Je to krásný tady, ty vole, tady se fakt... Aha. Se dá a pak už teprve se dostáváš až tam na tu horu. A pak jdeš jakoby směr na ten, ty remarky, no. Ty vole, no. Tady to, tady to je bomba. Tady už je otevřenější, víš co, tady můžeme vole zajet ještě někam klidně. Jo, jo, ale jedem nahoru. Můžeme. Toto, jsou nějaký výhledy. Ty jo, tady se dá dobře bláznit. Ale chtěl by to lehčí motorku, no, na takovýhle srandy. Tady s ní nechci házet už. Ty vole, mít 3 kilo, tak tady zkusím hnedka tyhle stěny. Ale tady s tím kámo se bojím, že to zase někde tam je. Bude lítat pana orel dolů, ty vole. 400, vole. Furt tak chcípe. Piče. Kurva. Zas ty drny, všude. Tam ne. Velký šutry, jsem si tam rozbil hubu, jo, přes ty drny skpíčený se tam vždycky, to vole, se tam zasekneš, uchčí je to a... Nechci mi sere, vole, tak já mahám, ona byla taková aktivistí, měla takovou levý pohledný prdel. Aha. Tak já to chytu kolenama. Jo. A prostě, a dal jsem doma, to jelo rovně, toho, jak já to nemám si zase vole grebnout, tak když mi to takhle vítá, vole, to vítává, vole, pod nohama, a říkám, kurvo, jedi rovně, vole. Nejde cesta do toho. Aha, do toho. A
to je ta cesta, která se vede tyhle, nevím, 120 km třeba, ale možná více. Do toho Cromwellu, jo? Cromwellu, no. Na mazec. Ale tady je skvělý, že tady nejsou jakoby skály přímo. Že se dá jet, víš? Že to není vyloženě stěna nahoru. Nádhera. A nefouká, ty kámo, vůbec. Tady ani větříšek. Hochu. Ale cítím ruky, jak dlouho jsem ty vole nejel. Tak už si vole kolikrát říkám, píče, držky řidítka, hohle. Jo, jo. Čakuje, vole. Jsem já. Ani chytal po spojice, prostě navíc se mi ještě hodí, vole. Jo, jo. Tak uvidíme, kam až se dneska dostaneme. My jsme jeli teda pozdě. A hlavně včera byl štědrý den. A my jsme chlastali, že jo? Úplně klasicky. Jsem vlastně včera přijel. A já si tady právě budu nechávat motorku u Matese v garáži, protože já jedu do Cromwellu sbírat ty třešně. Paká! Jo, větráček jde. Se zahřívá holka. Čtyři stovky? Jo. No, to jsou... To jsou šmejdi, no. Ty jo, Snížek, mohli bychom se tam dostat? Na koulovačku. No a já jedu do toho Cromwellu sbírat třešně a Cromwell je právě tadyhle doleva, asi 60 km. Takže si tady nechám motorku, protože budu bydlet v dodávce. Samozřejmě spolu se tam nevejdem. Nádhera, tyjo. A tamhle to jde až prejtáme na skálu nahoru. To safra začíná být hodně šutrovitý. Už to začíná být na tu skálu. Ale jako... Jsou teda asi půl pátý, my jsme... Ráno jsem byl cvičit, byla trošku kocovinka. Jsme to potřebovali rozchodit. Ale... Tam dneska jedem, no to je jasný. Ty vole, pojď dalej! Tohle už je skála. Tyjo, tak to je jiný level tohleto. To je úplně jiný level. A mě to říkal Linton, že tady vlastně dole ten jich. To je prostě samá skála. Woo, yes! Ne, ne! Jo, a tady byly ty mraky, že jo, posledně. A tady tohle. Aha. Tadyhle rovně? A tady nejsou drny ani. To je mazec. To je mazec. Takovej výjezd, jo. Thank you.
Nejdeš? Ne. No to je úplně nesmysl. To je endurko. Takový skály tady. Tyjo. Tak tohle by se mě fakt ani nesnilo. Tohle je fakt enduro hřiště. Skoro v 1500 metrech nad mořem. Tenhle ten vrchol má myslím 2100 nebo kolik. No tak to je jiná. Už je tady cítit úplně jiný vzduch. To jsou orgie! Kámo. Jsi tam nechtěl jet? Toto? Já jsem musel úplně jinou cestu. Jojo. Dole je nějakých 17 stupňů, tady si myslím, že bude tak 6. Je to docela cítit už. To je úplně nesmysl. To je... Já jsem v práci dal vlastně výpověď teda, protože už to byl stejně strašný stereotyp. Pořád jedno a to samé místo. Zavřený ve skladu, tyjo, furt tam hledat tak ty čísla. A jako super, že ty slevy na díly. Ale ono já toho za stolik stejně nepotřebuju. Hlavně když už jsem si teďka všecko nakoupil. Ale vzal jsem si ještě destičky navíc. Vzal jsem si ty boční plasty. Vzal jsem si gumy celý ještě sadu, předek, zadek, zas ty motóze, no. Takže jsme vybavení. Teďka, sníh! Je to tam, kámo! Je to tam! Masakr. Kdo by řekl v létě, že se dostaneme na sníh? Nejvíc, ty vole. Tady je sněhu. Nepředpokládali jsme teda, když jsme se rozhodovali ve dvě odpoledne, že si zajedeme tak projet, že to dáme až nahoru, tyjo. Že oni hlavně hlásili, že má pršet ještě, ale tady je to strašně nevyspytatelný v těch horách. Tam opravdu takhle za tím kopcem může celý den pršet a tady nebude. To je, včera jak jsem jel přes Cromwell, tak taky. Ukazovalo to 13 stupňů. To je takový napůl mech v těch šutrech. To je docela zajímavý. Go!
kámo, to už je prudký jak zmrt. A tamhle, hele, tam se dostaneme, ne? Já bych jel po té cestě. Ale tady to evidentně někdo zkoušel. Tak po tomhle jsem ještě nejezdil v životě. Po takovýhle skále, kámo. To fakt ne. Tak tohle je Mordor, dámy a pánové. Kámo, už jde střílí do jichu, že se to nechce. Co střílí? Nechce, ale vůbec je. Jak to? Jakože jsme vysoko, kvůli vzduchu. Aha. Ale ten stříkačka, ona si upraví mapu sama. Tam máš lambdu, že jo? Máš tam lambdu? Jo? Kámo! Jdem tu dát nahoru! Ty vole, já jsem jak tříletý dítě. To bylo úžasně, jak to takhle skáče. Jo, musíš trakci, ono jí přidáš na trakci, že jo? Žeš dozadu. Tak to nemá chybu, ty vole. Ty vole, to bych tady byl pečený, vařený teďka. Nejdu pikovat, ty vole. Budu jezdit tady kolem dokola akorát. Ty vole. Tam jsou bažiny, tam ne? Ty vole. Jo no, tadyhle to vypadá takový rosto. Tak dáme takhle po vrstevnici tam? Nebo to chceš zkusit tady? Já? Ty vole. Ono to nevypadá tak prudký. Ze spodu, co? Mě to strašně vzrušuje. No konečně endurko, co? Tak jste se dočkali. Furt nějaký farm ridey, jezdit do kolečka v těch praporkách. Tohle je enduro. Na tohle jsme čekali. Na tohle jsme se těšili.
Maria. Ne, ne. Tady už fučí. Pane bože. To je nesmysl, kámo. Já absolutně nemám pojetí, kde jsme právě. Ale to fakt jistý. Jo, jako, já vím, kde jsme. Tadyhle se točíme tohle kolo to kopce, že jo? Pojedeme tadyhle potom máme zpátky tam na tu stranu a tadyhle dolů dolí. Ale... to je těžký mazec. Ty krávo. Tady už je skála dolů. Ty vole, to je... tak to je dobrý nesmysl. Tohle je hodně velký nesmysl. Ty vole. Ty máš to tam? Ty vole, ti tam nehodím hlavně. Ale jestli se to neutrhlo teď pode mnou, tak asi se to neutrhne ani pod tebou. Jo, děkuju. Mě sem vyhacuje. Cože? Jo? Pro rodinu. Přesně pro takovýhle fotky lidi umírají, vole. Jak vždycky. To byla naposled nějaká holčina v Alpách, vole. Ale jel jsem nebezpečnější cestu už. Počkej, bacha. Hele ne, spíš skočím na tebe, uhni se. Uhni se. A jsem na to krátkej, přesně. Tamhle ten vole, v tom kameni, aha. A dál už ty vole, já to nevidím. Přes ní, no. Jako je možný, že se tam vyšpláš, no, ale to chce třeba ve třech lidech, no. Pak tu. Jako tohle, ale budu, pěkný výjezd. Jako je to risk, no, jak mu tu motorku tady odsaď. Na to, co? No, to jo, no. $300. Tak, no, mně by se to furt vyplatilo. Jo, sjedem. Ale dneska už asi ne, dneska jsme jeli jen tak jako naskok. Kolik je? Kolik je hodin? Jo, no tak. Vidíš to? To odsejpa. Batůžek tam mám, víš vlastně. A děkuji ti, děkuji. Jo? Mám taky vak, ale ještě jsem si ho tam nedal, safra. Do batušku. Slušný trialový pasáže. Jo, ale takhle de facto si do toho údolí. Tady je ten dlouhý výjezd. A jako on je na jemných šutrech, ono by to šlo. Ale riskovat, že to člověk pak už sem nedostane, no. Pět odpoledne, teďka to pěšky ani nedojdem do 10 do večera dolů. To asi není třeba riskovat, no.
kurva. Ježišmarja. Bacha na to. Víko zase. To někde proděravím. Debil. Ty vole, šel jsem na tlamu, ne že ne? Já to zase musím dojebat všude, vole. Ty vole, pěkně. Pěkně. Tak to je nesmysl. Queenstown, klobouk dolů. Ten sníh tady slezl úplně, nebo to je furt ještě od zimy? Jo, úplně. Ze zimy. Jo, ze zimy. Jo, tam je to ten ski areál, viď? 2000 metrů nad mořem a už se jí nechce, no. Teď jsme na to koukali, fakt tadyhle ten kopeček, když jsme teďka seděli, tak bylo 1950, tamhle naproti je 2100, tamhle vzadu. Tak to je mazec. Hej. V těch šutrech to nejde moc dobře. Počkej, no, co tam, jo. Zapojený. Tam za tou nejvyšší vlevo tak je sedlo právě dolů, tam je lyžařský středisko, tam se lyžuje z nějakých vlastně těch 2000 asi do 1500 metrů nad mořem. A tady to pé ráj, tyjo, tady si můžete jezdit kde chcete, že jo, kde to zvládnete, žádný ploty, už pěkně. Jo, jako myslel jsem, že ten Clarence, jak jsme byli s Martinem vlastně dva týdny zpátky, ne, to už je tři, už vlastně tři týdny, tak to byl top strop a tohle to jako zase lehce posunulo, no. Tohle už... Tohle jako nejde popsat. Já vím, že to jsem tady použil už několikrát, ale to je ta kulrvoucí krása. Není třeba slovo? Není, není. Tady hlavně opatrně. Tady když se natáhnu na plynu, tak ta motorka půjde, ty vole, půl kilometru dolů. A to už nemá cenu ani tou helikoptérou pro to lítat. Tyjo, tady je takový jemný štěrkale. Tady vůbec už nejsou ty velký šutry. Ale bacha, jo, tady jako za tím dalším hupíkem už může být taky skála dolů. To je ráj úplně, tyjo, tady by šla moje postavit motokrosová trať, skákat tadyhle. Tyhle nesmysly, tamhle s tím v pozadí, tyjo. Tohle je hřebenovka, páni. Po zádech. Jo, to je přesně ono.
Ty jo, a jaký to ještě musí být, když je tady jasno? Když není ani mráček. To musí být barvy. Musíme rychlejc. Tady jde hezky. Kam zas jel? Tamhle. Jsem to trošku ošulil. Ty vole, tady by šel blbnout. Hele, tam jak jsme skákali, tam by to šlo dobře. Tam by 20 metrů lavici postavil z toho. To je dobrý dětský hřiště, tyjo, ne? Tady to, mít pár hektarů hor pro sebe. No jo, takže já opůjdu na ty třešně a pravděpodobně se sem budu chodit vozit akorát. Ty vole, kudy jsem to zase přijel? Ty vole, no my jsme to vlastně podjížděli. To bude. Můžeme sáňkovat. Tady, když zaprší, tak to musí taky tady být celý bílý. Takhle v létě si sem jezdí blbnou na sníh, ty jo. To není špatný. Já ještě uvidím, asi říkal Martin, že ty nejlepší offroadové cesty právě na tu motorku vedou z toho Kromvelu přímo. Takže uvidíme, jestli si pak třeba nepřesunu motorku tam. A nebo jestli nepůjdu bydlet se mnou do Queenstownu, to je taky možnost ještě. Jako líbí se mi tady úplně enormně to překrásné městečko. Konečně hezký holky, zase mladý turistky, ty vole. Ne jak v tom Christchurch, ty vole, tlustý bachny. Ona vypadá, kámo. Šraný. To není tak prudká, ale... Ale no, no. Ale ono potomhle... A tady zemětřesení jsou, tady Queenstown? Jo? Oni se většinou na Milfordu, někde v hloubce, třeba 40 km. Jo. Ale cítíš to až do Queenstownu. Aha. Naposled jsem seděl a díval se na televizu a najednou. A jo, ty půjče, co to bylo? A mě ti to hrozně děláš špatně s očima, že se nedokážeš ničeho chytit. Jo, aha. Celý to všechno, a jo, ty půjče, to se mi bylo zle na chvíli. Říkám, co to bylo? A pak se pomal na net, vole, a 7 zpátky země, co si měl Ford Sound, vole. Aha. 5-3-2 třeba, víš co? Houby, tak to je dost. To daleko odsečá. Jasně, no. Jasně, no. Já jsem ještě nic necítil v ochu. Hele, já jsem jedno prostor, ale jedno velký a to jsem zrovna si dal v autě, kámo. Jo, tlumiče to pobrali, a jasně no. Mně říkali i v Christu taky právě, že už tam byly asi 3 nebo 4 dokonce takový jakoby jemný. A říkám, že ne, já jsem fakt nic jako necítil. Vůbec. Ne, je možný, že jsem taky jel v autě, že jo, nebo něco a to nepoznáš, no. Ježiš, tady velký drn. Šutr velký. To je... Musíme zase trialový balans nasadit.
Ono by to... Asi by to šlo, ale byla by to hrozná bolest, kámo. Jak pro motor. Tamhle, já si myslím, že tam jsme se dostali. A minimálně takhle to půjde, takhle. Jo, ono stejně jak si... Je na hovno, jak jsou ty velký šutry mezi těma drnama. Poprvé tam není vidět, co tam je, když je tam velký šutr, tak to hodně kopne. Ne, nehodil jsem ji, jsem jen tak položil. Přeci. Aha. Trialová přesnost. Wow! To je, se člověk nemůže nabažit, kam až se nedostat tady. Ten mazec! No, to už je zbytečný extrém. To stejně jde prorazím výkon, vole. Ale mazec, dá se to docela pomaličku. Není potřeba ani jakoby rychle. Tak jdem dolů. OK, OK. Jo, musíš mě hlídat, já chytnu slinu a to je v prdeli. Ty vole. No lepší projet rychle, abych se tam nezastavil, nezapích. Chceš teda projet? Já ho mě neviděl. Hej. Jo, jo, já si zase vybírám cesty. Safra, jo, dneska jsem se docela rozhejbal, docela jsem se na to naskládal. Baví mě to. Jezdil bych furt. Já jsem tady sjížděl doprava. Tady to nešlo, tadyhle doprava. No rozhodně tady nejsem poprvé a naposled. Protože za prvý to z toho Queenstownu není daleko. Jsme jeli vlastně asi 15-20 minut autem. A
moc by mě zajímalo, jak to tady bude vypadat, když bude jasno. Fakt, když opravdu taky ty klasický dny, kdy tady není ani mráček. To musí být naprosto... No, jasně, no, fakt, prostě. A tady právě Matěj říkal, že se jezdí i ty freeridy vlastně na prkně, na lyžích. Že vás tamhle vyhodí helikoptéra a sjíždíte to tadyhle dolů. Já, pojď tu dma. Jenom bacha, čistý šutry, protože oni jsou tak jako podobně barevný. To takový maskáčový a člověk to rozjede na trojku. Otočí ten hev trošku. A najednou šutr, bum, ty vole. Tam, víš, se myslím, že tam na ty kopce se nedostanem. Já? Já koukám. Tady taky drát, sefra. Tady taky. Počkej, tady. No, to nejde. Tam je dolů řečiště. To je se šup. To je škoda, to by bylo jiný porno, kdybychom... Jo no, kdybychom... Já to musí jít, akorát prostě musíš jít zase dolů. A tam bude zase další cesta, která povede na tenhle kopec. Jo, jako z druhé strany. No, jako by ze spodu, no. Támhle si myslím. Hele, vidíš, tam vede cesta. Nahoře. Támhle. No. Vidíš tu, ten, na tom hřebenu, támhle? Tam vede cesta. Ty vole. Mě dochází energie, když jsem to táhl za ruky docela dost. Já? To je nejhorší, pak to, si to začne dělat, co chce a... No, už pak vleješ, vole. Jo, no. Já to tak rozdíl, ale... Jo, známe. Já to sice mám obrácením, já to vždycky takhle mám první hodinu a pak se rozhejbu a už to jde pěkně samo. Tyjo, tak fakt tam nahoře jsme až byli. Tam je ten dlouhý bílej průst. Ten jsme jezdili nahoru a tam až to. Tak to je mazec. Že bych zůstal tady v tom Queenstownu mě taky napadlo pár měsíců, jak jsem se zasek v Christu, takže bych se zasek možná i tady, protože vlastně nám prodloužili víza o 6 měsíců teďka, čistě ty working holiday. Prvotně tady udělali nějaký SSE víza právě, že jak sem nemůžou pustit žádný nový backpackery, jak jsou zavřený furt ty hranice, tak oni řešejí pořád, jak vlastně se ženou lidi tady na pikování, že jo, těch toho ovoce a všeho, protože to tady všechno dělají sezónní pracovníci, backpackři. A místní to tady samozřejmě nedělají, že jo, protože to většinou daleko od města. Za druhý jsou líní, sociálka jim dá víc. Takže všichni to tady dělají prostě turisti, backpackři. A oni se snaží vymyslet, jak sem nějaký i dostat a jak je tady udržet, že jo, aby jim to tady dělali. Že udělali ty SSE víza. Ty SSE znamenaly, že můžete dělat jenom na farmě. A teďka prodloužili vlastně ty klasický working holiday o 6 měsíců.
Takže já mám vlastně teďka víza až do září, do října. Uvidíme, no. Tak se tady možná mohl ještě na chvilku zaseknout. Já jsem právě v Christchurch hodně dlouho řešil, jestli budu chtít tam třeba zůstat, jestli budu chtít pracovní víza. Je to hezký takový, no, ale na nakonec jsem se rozhodl, že ne. V Christchurch ne. Prostě to město je placká, strašný provoz a nic moc lidí. Ta pláž sice je jako dokonalá, tam chodil běhat furt. To mě bude chybět, ty oběhání na pláži, na Bosko pěkně. Ale říkal jsem si, že právě bych začal běhat tadyhle ty traily, co jsou ty turistický. To je hodně populární. A bude zase změna trošku, no. Ale ta pláž mě bavila, tyjo. Jsi tam dal půl maraton. Teďka 2 týdny zpátky, ne? Minulý týden vlastně. Se šel jen tak proběhnout a říkám, ty já furt můžu. A nakonec to bylo 22 kilometrů, no. Poprvý v životě, tyjo. Něco. Potřebujeme hladit fyzičku, no. Potřebujeme to dát dokupy. Pak ty vás zaseknu někde na výjezdu, funím jak 200 kilový sele. A nemůžu to tam dostat. Takže my to jestli jdeme teďka dolů a už cvičíme, no. Zpátky do Queenstownu. To je jako na první den v Queenstownu v uvozovkách těžkej mazec. A na to, že byla ráno kocovinka, to jsem nečekal. Prejedeme jenom na skok, já si to tam ukážu a protože on říkal, máte zprávu, že tady byli s Pavlíkem, ještě je to spolubydlící. Ale ten má Kawasaki KX 125, myslím, dváců má. Teďka bych kecal. Ale on to má jako převrtaný a že tam je vlastně dávaný větší píst a vysralo se mu to, no, několikrát. Takže je nepojízdnej. Tak s tím se svezeme třeba až v budoucnu, no. Vidíš, tam je taky štije. To bude mít akorát. Ale já to mám zkratkou. Včera k štědrovečerní večeře jsem měl starý kuře s těstovinama. Studený. A ty bary byly otevřený do půlnoci. Jsme tam jeli v 11 asi, dali jsme si 2 rychlý pivka a mohli jsme jet zpátky. A dneska odvírají od půlnoci. To je úplně na palici to mají. To jsem nepochopil, že prostě celý 25 je vlastně prostě Vánoce. Musí být všechno zavřený, ale 26 je vlastně už jakoby další den. A už bych odevřený může, takže oni odevřou dneska o půlnoci bary. Tak to jsem zvědavý, jestli o půlnoci pojedeme do centra. Mohli bychom nějakýma turistkama vyknejma. Já zase ty koryta vyježděný. To je snad jediný úplně, co nenávidím. Pěkně! Tak to bude pojelo sakrálně. To bude dobrý záběr. To se... Musíme zohnout prsty, ale musím narovnat. Dostaneš tam? Co spadlo? Já jsem to spadl, jsem tam vyjel.
Aha. Ale jsem zatočila. Ale ono to není jak písek. Když máš dobrý písek, tak se v tom driftuje líp, aha, protože v tom máš stabilnější předek. Tady to je, jak je to tvrdý docela, tak ten předek v tom není tak stabilní. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mně se to sakra líbilo, já si myslím, že jsme tu laťku zase opět posunuli o malilinko nahoru a bojím se, že za chvilku už opravdu nebude kam posouvat. Že se dostaneme na absolutní limit dokonalosti Endura na Novém Zélandě. Dobrýhle kámo! Fešák, vole. No nic. Mám, že se video líbilo a vidíme se u toho dalšího. Takže se mějte zatím. Čego!